Čau, já tě tady vítám, vyšel nám včera nový event, já jsem si dal na čas, protože včera jsme hráli PVčko s klukama, každopádně dneska vám dávám report o tom, co vlastně je ve hře, co teďka můžete dělat a co za to vlastně dostanete, abyste byli všichni nějakým přehledu. Tak, jak už jsem říkal na začátku, tak vyšel nám event, je to in-game event, takže můžete se ho všichni zúčastnit. Jsou tam dvě questové linky, které můžete plnit, můžete si vybrat buď pro Parapora nebo pro Peacekeepera. Každopádně zas tak moc se to neliší, je to jenom v závislosti na nějaký odměně, která vlastně bude pak vyhodnocena na konci. Pokud jeden tým, jo, buď Prapors Gang anebo Peacekeepers Gang vlastně to vyhraje, tak dostane vyšší odměnu a tak dále. Každopádně pro kterou tu questovou linku se rozhodnete jako takovou, tak je to reálně celkem jedno, je to jenom čistě na vás. To, co se vám bude dělat líp, tak to prostě udělejte a je to vyřešený. A za tento event taky dostanete achievement, to je dost důležitý říct, je to samozřejmě novinka, achievementy, že jo, ve hře, takže teďka se to bude hodně hrotit a já jsem hrozně rád za to, že achievementy ve hře jsou, protože zase to dodává takovou tu důvod, proč to vlastně vůbec dělat. Takže můžete získat achievement a samozřejmě je to jenom jednorázový achievement, takže ten už pak získat nepůjde. Jo, takže doporučuji všem, co momentálně hrajete Tarkov, abyste si udělali alespoň jednu tu questovou linku. Není to nic složitýho, obě dvě ty linky jsou celkem jednoduché. Je to otázka 4 questíčků, takže podle mě to za to stojí a měli byste se vydat dělat úkol. Ty číselníky vám hodím do popisku videa, tak můžete jakoby průběžně kontrolovat. Každopádně, kdy přesně to skončí, kdy se to utne, tak to zatím známo není. Taková informace není vůbec zatím žádná, ale počítejte, že to bude třeba, já nevím, na jeden týden, myslím si, možná 5 dní, těžko říct. Jak říkám, jo, čím dřív si odbydete vlastně ten questík a dostanete achievement, tím líp pro vás a tady to už pak jakoby nějakým stylem řešit nemusíte. Pokud budete se chtít hodně aktivně zapojit, tak můžete pomoci vlastně k tomu, že jedna ta strana zvítězí. A tím, že zvítězí, tak vlastně ta hodnota bude i šťavnětější. Tak vše nám začíná vlastně úkolem Import Control, to znamená, že musíte jít na faktorky, zabít tam 10 skevů a odevzdat 5 zbraní Found in Raid, takže musíte mít tu 5. A tím, že je odevzdáte, tak jdete k dalšímu questu, který vás vede a ten se jmenuje What's Your Evidence. Tam máte za úkol odevzdat 10 zase zbraní od skeva a do těchto zbraní se zaobírají 300 Blackout, 338 lapů a Magnum, 357 Magnum, 45 ACP, 46x30 HKčko, pak na to zbraní jako je Adar AK-101, AK-102, FN-ko, 6851 mm, pak 76251 na to, tam je zase DVL-ko, Orsis, VPOčko, pak zde máme Parabellum, Grach, PL-ko, PP-čko, Vityaz, Saiga, a taky tady máme i brokovnice M3 Super, M590A1, M870 a ráži 40x46 mm. Tady to všechno vlastně se započítává do těch westernových zbraní od skeva, takže to když odevzdáte, jo, to vás hodí do dalšího questu a zde vás to přehodí na Lighthouse a quest se jmenuje Coach Red Handed. Snad jsem to dobře vyslovil, těžko říct, ale hej. Tak a máte za úkol položit vlastně 3 Wi-Fi kamery na Lighthouse a je to ve Water Komplexu a tím vás to přehodí do 2 questových linek a jakou vy si vyberete, to už je čistě jenom na vás. A jestli chcete dělat questovou linku pro Prapora nebo pro Peacekeepera, to necháme čistě na vás, fakt říkám, nemá to moc žádný jako efekt, minimálně aspoň prozatím. Můžete se přehodit nebo můžete jakoby dělat tu questovou linku spíš tam, kde se vám to víc jako líbí, vyhovuje, nebo případně, že je to víc cool, nebo jsou tam vaši kámoši, nebo tak něco. Samozřejmě po splnění jedněch z těch linek, tak dostanete achievement, ten achievement je vlastně Unsent Race a je to samozřejmě legendární achievement, protože bude v té hře jenom pro tentokrát, takže určitě doporučuji, jak už jsem zmínil, si splnit tento achievement. S tím, že pokud si vyberete questovou linku pro Peacekeepera, tak vaším úkolem je zajít do Streets of Tarkov, do Lexa a tam zabít vlastně bodyguardy Cabana. Jsou dva, takže Bazmáč, nebo jak se to čte, a Gus, ok? Takže tyto dva bodyguardy, když zabijete, tak byste měli mít splněný úkol. A pokud si vyberete questovou linku pro Prapora, tak je to, že naopak nesmíte zabít Gus a Bazmače, ale musíte zabít 3 PMCčka na této mapě. Ok, takže
Pokud samozřejmě zabijete guse, tak se vám jakoby anuluje ten quest a musíte to dělat znova a tak dále. Jo, takže buď si vyberete, že zabijete 3 PMCčka, tím pádem splníte praporovou linku, anebo si vyberete, že zabijete ochranku kabana a tím splníte peacekeeperovou linku. Tak, po splnění praporové linky, tak se vám otevře ještě samostatný quest, což je Time Tested a tam máte za úkol zabít co nejvíce jakýchkoliv enemies s ruskýma zbraněma a v opačném případě, pokud splníte peacekeeperovou linku, tak máte za úkol zabít západníma zbraněma, takže veškerýma zbraněma NATO, USEC a tak dále. A v této fázi už se vám to započítává vlastně do toho komplexu, který jsem vám já ukazoval, ty obrázky, tak vlastně tam se to započítává všechny ty killy a cokoliv zabijete. Mělo by to fungovat jak na skevy, tak na PMCčka, tak úplně na všechno, i možná na vašeho teammatea. Jo, a tím pádem vlastně vy si vybíráte to, čím vlastně budete chtít pak v následujících dnech střílet a pomáhat tý vaší lince, nebo spíš tomu vašemu obchodníkovi, kterýho jste si vybrali k tomu, abyste mu pomohli dokončit vlastně ten quest jako takovej. Ale samozřejmě ještě předtím byste měli mít už vlastně hotový ten achievement jako takovej. Pokud ne, tak by to mělo být po splnění až po toho. Já jsem to ještě nedělal, tak já to budu dělat až teprve dneska, jenom vám říkám, jak by to mělo vlastně fungovat. Jo? Pokud najdete jakýkoliv chyby nebo tak něco, tak si z toho nic nedělejte. Jsou hlášeny chyby, jako je, že třeba zmizí obchodník, jako že vlastně od něho nemůžete přijímat questy, nebo případně nemůžete od něho najednou nakupovat a tak dále. Pokud se vám něco takového děje, nahlašte to, počkejte, vyčkejte, oni to obnovujou. Dneska by to mělo vlastně i v nějakém technickém updateu, který možná ani nebyl vidět, nebo nikde zaznamenaný, tak už by to mělo být i opravený, takže teoreticky už by mělo být všechno v pořádku, ale jak říkám, pokud se vám stane nějaká chybička ohledně tohohle, tak můžete vědět, že to je tím, že vlastně byl přidán tenhle ten in-game event. Tak tohle to bylo z dnešního videa úplně všechno. Napište mi do komentářů, jakou stranu jste si vybrali. Já ještě sám osobně nevím, ale nejspíš půjdu asi peacekeeperovou linku, protože mám rád na to zbraně. Každopádně, pokud vy si vyberete praporovou linku, tak to neznamená, že přestaneme být kamarádi, to určitě ne. Naopak, budeme víc soutěžit mezi sebou, takže na to se budeme těšit. A já vám děkuju za to, že jste dokončili až sem do tohoto videa. Děkuju vám za shlednutí a budu moc rád, když mi tady necháte odběr, případně like na videu, pokud se vám video líbilo a nějakým se vám pomohlo. Zatím se mějte, čekobelo, star.